se podíváte, má tady regulace zatížení a má tady i elektronickou vodováhu. Takže je to vrtačka právě pro ty řemeslníky, takový ty řemeslníky, základní řemesla, instalace, všechno, co je spojené s vodou, musí být přes ten kráník. A za druhý potom tady máte krásně tu vodováhu, takže já můžu těch si nastavit ten svůj úhel, tady je ten člověk, hlavně když je velký, tak já teď potřebuji vidět tu rovinu, tak si to můžu já se popínám, když se někde